Ahoj, když jsem přišel z Afghánistánu do České republiky, měl jsem hodně otázek. Přišel jsem do setkání Nový domov. Hele, na setkání je skvělá atmosféra. Je hodně prostoru na dotazy. Mluvili jsme o našich pravách, hledání práce, bydlení a studování. Já jsem dostal informace ohledně nostrifikace, cestování a mým pobytu. Setkání trvá jeden den. Je čas na kávu, na oběd, doprava a vše je zadarmo. Můžete se taky spojit online z domova. A v případě potřeby zajistí vám hlídání dětí. Například takového kluka. Setkání jsou tlumočné do různých jazyků. Pro mě to bylo do dary. Tak se přihlaste. Budu se těšit, že se tam možná potkáme. Všechny informace najdete na webu Nový domov večer.